letos mimořádně to není sekce B tady, ale sekce A, takže bych poprosil pana profesora Kvase z České univerzity, dále pak kolegy paní Richterovou a Šmídovou na posazení se v čele tady, prosím. Máte nějakou prezentaci? Proto jsem si sedl sem a dovolil jsem si vás přehodit. Já si klidně sedu na kraj. A ostatní se budou vybavit no, taky určitě. Prezentaci. Ano. Takže to pak tak můžu. Tak já si sedu sem na kraj. Máte zvoneček? Zvoneček nemám, ale čas budu hlídat. No. Takže prosím o slovo pana kolegu Martina Weisse z České univerzity v Českých Budějovicích a jeho příspěvek na téma Českobudějovická diecéze v letech 1986 až 1989. Děkuji za slovo, za milé uvedení i za příjemnou změnu, že změna je život, jak se říká, a období, o kterém si budeme společně hovořit, tak vlastně je takým předznamenáním změny ve společenském životě Československé republiky, tehdy ještě Československé socialistické republiky. Moje téma je jako každoročně Českobudějovická diecéze a nyní v letech 1986 až, jak bylo zadání, jaro 1989, i když budu moct mít čas na nějaké osobní vzpomínky. Posunul bych to do podzimu, kdy jsem bych zavzpomínal, pokud si to nemám nechat na příště, poučka než se do Říma. A možná radši až na příště. Jak chcete, záleží asi na vás, to vyjde. Nejdříve tedy trocha nudných, ale pro někoho třeba i zajímavých statistických dat. Českobudějovická diecéze v té době byla větší než současná Českobudějovická diecéze. Zahrnovala 11 politických okresů, jejíž hranice byly téměř totožné s církevním dělením 11 vikariátů. Pro ty, kteří jsou z Moravy nebo ze Slovenska, tak vikariát v Čechách je totéž, co na Moravě nebo na Slovensku děkanát. Čili taková ta nejnižší správní jednotka, potom už jenom farnost nebo expozitura. Budějovická diecéze tedy měla jihočeský kraj, kousínek kraje středočeského a větší část kraje západočeského, okres Domažlice, okres Tachov částečně a okres Klatovy. V 432 farnostech působilo celkem 175 duchovních. V té době ještě byl stále vyžadován tzv. Státní souhlas k výkonu duchovenské služby, který uděloval krajský národní výbor, respektive prostřednictvím okresního národního výboru, odboru pro věci církevní, tzv. Církevní tajemník. Kdo neměl tento státní souhlas, anebo kdo mimo vymezené hranice státního souhlasu konal duchovenskou činnost, čili v tomto období, ještě v roce 86-87 se jednalo, když šel zpovídat kamarádovi sousednímu faráři do kostela, protože se blížily Velikonoce, postní doba, a nevyžádal si dopředu souhlas církevního tajemníka, tak to bylo, jak my jsme lidově říkali, takzvaná mařenka, maření státního dozoru nad církvemi, což v nejlepším případě bylo dost brutální napomenutí, eventuálně přeložení, ale když by se to opakovalo, anebo se zjistilo závažnější porušení mařenky jako práce s mládeží a podobně, tak by to bylo zbavení státního souhlasu úplně a odchod do výroby, eventuálně klepeta nějakou kratší dobu. Věk duchovních
byť jako na dnešní poměry, pan biskup by byl asi nadšen, kdyby dneska procentuálně na to počto farností měl tolik duchovních. Ale už se tam objevuje velice radikální problém, nebo velice nebezpečný problém stárnutí duchovenstva. Chybí duchovní prostě té generace, která měla nastoupit studovat v 50. letech, kdy byl zřízen takzvaný generální seminář, proti kterému se biskup Hlouch, českobudějovický biskup, tehdy radikálně postavil a bohoslovci z českobudějovického diecezního semináře ho z 99% poslechli. Takže určitá generace kněží tady prostě chyběla a ten věkový průměr se začínal zvedat. Co se týče bohoslovců, tak podle katalogu, vzal jsem takový ten průměrný z roku 1987, ten byl velice poctivě dělaný, jsme měli 19 bohoslovců a dva bohoslovce na prezenční vojenské službě. Bylo to tak, že pokud bohoslovec nevlastnil tu nejžádanější knížku v tehdejší společnosti, modrou knížku, tak musel po druhém ročníku přerušit studium na 2 roky a šel studovat. Neměl vojenskou katedru, jako každý jiný vysokoškolák by šel jenom na půl roku a dostal by nějakou důstojnickou frčku, ale co se týče vojenských duchovních, taky skončili, myslím, v roce 53 v československé armádě. Takže když jsem šel k odvodu já, tak mi říkal, a co z vás uděláme? No farář. Farář nekrade. Že bychom vás dali k pohonným hmotám? To se jako nejvíc kradlo. Naštěstí můj zdravotní stav mě zachránil od tohoto nebezpečí. No. Hlavou diecéze byl tehdy kapitulní vikář Josef Kavale, diecézní biskup zemřel v roce 1972 a od té doby vlastně, příště o tom budeme hovořit, konec roku 89, začátek roku 90, tak vlastně až jeho bývalý sekretář Miloslav Vlk se pak stává jeho nástupcem v biskupské službě. Ale určité takové předznamenání, byť je to zase až do podzimu, je, že tento sekretář bez státního souhlasu, vlastně v té době Mič Oken v Praze, tak vlastně dostal v tom roce 89, dostal už zase zpět státní souhlas k výkonu duchovenské služby, byť to byla teda zapadlá šumavská farnost, ale už se mohl vrátit do diecéze, čili také určité hýbání ledů bylo postupně vidět. Co se týče katedrální kapituly, měla pouhé 3 členy, Monsignora Kavaleho jako kapitulního vikáře, pana děkana Lálu, dlouhodobého děkana českobudějovického a pana faráře Kopačku. Ten ale záhy brzo umírá, takže katedrální kapitula pak od roku 88 už vlastně nebyla usnášení schopná. Co se týče dalších statistických dat, tak stále v té době se hodnotily takzvané ukazatele religiozity. Nejdůležitější je asi v tom sledování počet dětí, které navštěvuje vyučování náboženství. Vytáhl jsem vám tabulku ze 3 školních let, 85-86, 86-87, 87-88. Je to tabulka vypracovaná krajským církevním tajemníkem. Mimochodem musím odbočit, nenáviděný a opravdu zrůdný církevní tajemník Drozdek odchází a nahradí ho pak ke konci námi zkoumaného období, o kterém hovoříme, pan doktor Nápravník. Ten měl způsoby, promiňte mi, řeznického psa. Byl to člověk, který jednal slušně, distinguovaně a podobně. Takže co se týče statistik, dobře vidíte, to větší číslo je počet dětí z 2. až 7. třídy, které chodí do škol, a to menší číslo pod tím je počet dětí na vyučování náboženství. Zde vidíme pak, to je kraj celkem a vedle České Budějovice, Krumlov, Hradec, Pelřimov, Písek, Prachatice, Strakonice, Tábor. Táborský okres byl hodnocen dlouhodobě jako nejúspěšnější, protože tam se problematiku vyučování náboženství podařilo vyřešit. A to tím způsobem, že oficiálně ve školách žádná výuka náboženství nebyla. Tady mohu říci, ono taky záleželo i na církevním tajemníkovi. Já v té době
1788 jsem už byl kaplanem v Domažlicích, kde jsme měli relativně vstřícného církevního tajemníka. On to byl bývalý důstojník a jeho manželka byla Slovenka, chodila do kostela, takže tak nějak napůl. U Borovičky se s ním dalo dobře popovídat. A on měl problém. On tam měl jednu takovou bývalou statkářskou rodinu, která tam furt přežívala, už tedy jako chudáci hospodařili v děsivých problémech, jako poměrech, ale pořád se drželi, jako museli mít povinný odvody a tak dále. No, a oni byli jediní, kteří měli, početná katolická rodina, svých 5 dětí a trvali na tom, aby bylo prostě vyučování náboženství. No takže já jako kaplan s církevním tajemníkem jsme se domluvili, že já mu pomůžu tento problém vyřešit, že se nepřihlásí na vyučování náboženství. Ale na oplátku, jako kdyby člověk tušil, že se to brzo změní, jsem po něm chtěl, aby byl souhlas, že to už tehdy bylo také možné, ke konání biblických hodin v kostele. A pak také už byla možná příprava na přijetí svátostí konaná v kostele. Takže jsme si pláceli na to, že on nebude sledovat děti, které chodí na vyučování do kostela, a já jsem přemluvil pana statkáře, aby své děti stáhl z vyučování náboženství do školy, že to pro ně bude lepší, když bude chodit ve skupině 30 dětí na vyučování náboženství. Víte, takže ona, ta data jsou sice zajímavá, ale možná i někde v některých místech prostě šli cestou menšího odporu, než pořád trvat na té škole, a zase i v té škole záleželo na tom, kterém konkrétním řediteli, soudružce, ředitelce a podobně. Zajímavé je také návštěvnost poutních míst. Jelikož tato data zpracovával krajský církevní tajemník z Českých Budějovic, tak se omlouvám, nejsou tam ty Domažlice. A jsou poutní místo na Vavřinečku. Ale nejdůležitější poutní místa v jižních Čechách to nejbyl Římov, Kájov, Kostelní Vydří, Křemešník, Želiv, Sepekov, Lomec a Volomeček zdrobněle a Klokoty. Pro statistiku jsem vybral zase rok 85, 87 a 88. Rok 86 tam pan tajemník neměl. Čili vidíme třeba v takovém Římově nebo i v Kájově pokles návštěvnosti. V Římově je to dané tím, že páter Šmákal, který tam byl a který byl velice oblíbený duchovní, tak měl čím dál tím větší problémy, pak nakonec umírá. Kájov tam zase pomohlo zrušení takzvaného konibaru, kde se totiž pořádalo, že pout už byla den předtím večer, pak se tam lidi shromáždili, poseděli, měli tam občerstvení, čili žádné občerstvení. A Kájov je dost přece jenom pěšky daleko od Českého Krumlova. Jo, čili tady vidíme, ale zase vidíme nárůst velice početní v Kostelním Vydří, Křemešník přibližně setrvalý stav, a já osobně jako i bohoslovec a pak i jako mladý duchovní jsem velice rád jezdil na Lomeček. Mimochodem musím říct, že jako bohoslovec jsem se tam po těch rozvyklaných skutkách šplhal pro tu sošku Panny Marie a takhle jsem s jednou rukou držel toho svatostánku. Netušil jsem, že ono se to opravdu houpe. Ono to takhle celé ujelo, teď jsem takhle zalapal po dechu a korunka se kamsi zakutálela. Pak ji nakonec našli po 2 dnech. 2 dny byla během pouti Panna Maria bez korunky. No, naštěstí si ji nikdo neodnesl. No, byli tam hodní lidi. Klokoty, typické táborské krásné poutní místo. Měl ho v oblibě můj bývalý šéf v Domažlicích, pan arcidiakon Verstát, který odtud pocházel a který tam vlastně i jako to bylo těšitelské místo, že ano, no, tak se to líbilo. Zajímavá je také i věková kategorie. Pan tajemník si udělal i statistiku, takže vidíme do 15 let, pak 16 až 25, 26 až 60 a nad 60 let. Vidíme u některých míst, že jenom vlastně procentuálně se přelívá ten počet lidí z 20 až 60 nad, potom nad těch 60 v tom druhém roce, a tam zase chybí. Ale je vidět, že jako soudruzi se opravdu snažili a měli opravdu perfektní statistiky.
Čili zase z tohoto pohledu je to velice zajímavé. Jím další přehled ukazatelů religiozity, tak počet narozených, tady už jsem vzal pohled za celý český kraj, počet narozených dětí v roce 85 9173, 86 9025, 87 jenom 9006 a 88 8000, pardon, ta trojka tam nepatří, jo, 965. Z toho vždycky to lomeno číslo je počet pokřtěných dětí všeobecně, jo, čili to znamená i ve všech ostatních křesťanských církvích. Zajímavý je také i počet povinných občanských sňatků, lomeno, takzvaných oni říkali opakovaný sňatek, sňatek církevní. Tady stále v tomto období hrál nebo se kladl důraz na takzvaný SPOS, sbory pro občanské záležitosti, které měly za úkol prostě udělat ten občanský sňatek tak krásný, aby se těm snoubencům, kteří chtějí jenom něco hezkého, tak aby už do toho kostela nešli. Utíkám. Tohle další dokument o ateistické výchově, to souvisí s tím navštěvováním bohoslužeb a náboženství. Závěr dole. Ateistická výchova má kladné výsledky především tím, kde se podařilo docítit emocionálního působení na mládež, včetně vyplnění volného času dětí, pionýrskou a další zájmovou činností patřičné úrovně. Čili když je pouť, kostel a podobně, či už ne ateistické přednášky, ale pošlou tam hasiče, aby si děcka hráli se stříkačkou, jo, čili pozvou vojáky, jo, aby jim tam ukázali samopál a tak, jako nechali je zastřílet z malorážky. Jo, takže to bylo v celku úspěšné. Že i v roce 89 se neměnil vztah, tady jsem jenom začernil, teda spíše zabělil to jméno, koho se to týkalo, protože to je z října 89, kdy pan tajemník nápravník blahopřeje jednomu z pánů vikářů k životnímu výročí a chválí si jeho působení v Pace Minteris a podobně, ale to necháme. Zakončím tedy, že v čase krátí, zakončím tedy jenom jedním svým svědectvím pamětníka a jsou to Vánoce 88. Byl jsem tehdy kaplanem v Domažlicích a na starosti si měl také kostel na Folmavě. Ten kostel v tom roce 88 byl v velice tristním stavu. Nepršelo do něj, to je pravda. Ale jako ten příjezd k němu byl děsivý. Jelo se přes posádku pohraniční stráže, takhle po cestě, to se člověk musel projet nádvořím, protože to byla jediná budova, která zůstala z té vesnice původní. A pak člověk přijel ke kostelu a viděl, že tam byla kdysi náves, kde rostou lípy, ale 15 metrů před kostelem už byly osnatý dráty. A teďkon, aby se tam udrželi bohoslužby, tak to bylo přání tajemníka, musí tam být bohoslužby. Koho jsem si, proto jsem se ptal, jestli bude 105, protože to bylo jako bolek polívka v tom známém filmu, taky jsem jezdil rozhrkanou 105, vždycky se začala vařit taky v půlce cesty. Koho jsem si v Domažlicích naložil do 105, toho jsem tam v kostele měl na bohoslužby. No a já nevím, co mi to napadlo. V štědrý den ve 3 hodiny odpoledne, mlha, sichravo, mrznoucí déšť. Mě napadlo, nikdy jsem tam na bohoslužby nezvonil, jsem říkal, štědrý den, tak jsem se vyšplhal do věže, zkusil jsem zazvonit a k mému velkému překvapení se najednou spoza hranic, on je to jenom pár kilometrů, ze dráty je Furtenwald, Brod nad lesy. Původně Folmava byla součástí této farnosti, pak přidělení hranic se to v 18. století se to oddělilo. Takže to bylo pro mě takový jako pozdrav od někud od jinud. No a když, jak se říká, čas trhl oponou a příští Vánoce už jsem jel do Brodu, tak oni říkali, tamní pan děkan, že to bylo pro ně stejné překvapení, že vlastně tam na druhé straně ještě vůbec je nějaký kostel a jsou tam nějaké bohoslužby a že to tak šokovalo, že chtěli, aby jsme cítili, že nejsme sami, že teda zazvonili nejenom katolíci, ale v luteránském kostele, prostě ve všech kostelích, které tam měli, tak zazvonili. Čili nakonec to byly moje takové opravdu velice zvláštní Vánoce, dalo by se říct, přes tu ještě tehdy stojící železnou oponu, že jsme si uvědomili, že nejsme prostě sami a opuštěni, že to bylo, fakt ty Vánoce 88 byly depresivní. Jo, auto se zavařilo, jako vždycky dolival jsem vodou z potoka, jo, fakt to bylo stejný, jo, a teďko jako tenhle ten pozdrav, jako jo, takže to bylo
opravdu hezky. No, takže jenom pár takových vzpomínek, když tak na diskuzi nechám, kdyby se někdo chtěl zeptat, byl jsem kaplanem na Svatý hoře a na jiných místech. A Anešku si necháme na příště, čas se krátí. Takže přátelé, bylo to letem světem, ale díky moc za pozornost. Já vám děkuji, pane kolego. Já jenom, jestli můžu aspoň jednu větu k vašemu příspěvku. Já mám spojeno toto období vlastně, když jsem byl malý kluk, tak jsem jezdíval jako na vesnici k babičce, že jo, a to jsme jezdívali na Svatou horu. Já jsem teda zaplať pánbu ateista, jako jo, ale tohle si vzpomínám. Vždy jsi řekl zaplať pánbu. Jak bych si to nedovolil. Takže tu Svatou horu mám jako ve vzpomínkách, jako takovou hezkou podívanou a takový komplex. A potom si vzpomínám ze svých muzejních počátků, kdy už jsem byl vlastně třetím rokem v muzeu na to období, ale to až to období další, toho roku 89, na to desetiletí duchovní obnovy a tu pouť Georgu Nepomuku Neumannovi, o kterým psal kolega František Kotěšovec. Nevím, jestli je tady nebo v sále vedle. Je tady František, výborně. O tom psal článek, a který jsem tehdy taky dokumentoval, takže to je vlastně takový zajímavý období. Takže děkuji vám za to a teď bych dal slovo paní kolegyně Evě Richterové z Moravské zemské knihovny v Brně, aby působila svůj příspěvek do zahraniční dary pro římskokatolickou církev. Pro fotografii. Já děkuji za slovo a děkuji za možnost hovořit tu panu profesorovi, protože, a jsem ráda, že jste se sám nazval pane profesore pamětníkem. Tady už jsme všichni skoro pamětníci. No někteří více, někteří méně. Nicméně věřím, že pan profesor i k tomuto tématu by měl mnoho co říci, a tudíž poprosím o případné korekce, pokud budu říkat něco nepřesného. Doporučím vaší pozornosti tento první dokument, proč zdůrazňuji, že pan profesor je pamětníkem. Dovolila jsem si teda nechat tak, jak je, protože je to jaksi, vlastně krásně to navazuje na to, čím jste svůj příspěvek zakončil, abyste vůbec měl tedy čím svážet ty lidi na ty bohoslužby a vůbec mohl vlastně vykonávat jste. Nakonec, ale víte, může, že to dopadlo tak, že nové auto dostal šéf a já jsem dostal jeho vojit. Ale to byla to 105. Takhle to a i dle pramenu to byla poměrně častá praxe, víte jistě se, že se to nestalo pouze vám. Tady několik takových základních konstatování, které se tedy vztahují k přijímání darů ze zahraničí. Počet darů ze zahraničí začal narůstat v 60. letech, alespoň tedy dle pramenu z Fondu sekretariat pro věci církevní ministerstva kultury České republiky, České socialistické republiky, z kterého jsem čerpala. A jednalo se již v těch 60. letech tedy především o osobní automobily. Začaly postupně být vydávány směrnice a pokyny k těmto směrnicím, které přijímání darů ze zahraničí upravovaly. Všechny měly ve svém obsahu společné to, že tedy bylo nutno již před započetím jednání, případně před vlastně vůbec jaksi žádostí o tento zahraniční dar, požádat o svolení k jeho přijetí, že byly samozřejmě pečlivě ty žádosti prověřovány a bylo dbáno na to, aby jejich přijetí těchto darů nebylo spojeno s žádnými podmínkami politického charakteru. Postupně tedy byly přijaty tyto směrnice, z nichž pro nás je důležitý ten rok 72, který přinesl určitou decentralizaci té agendy, kdy z udělování svolení k přijetí darů bylo rozděleno mezi krajské národní výbory a mezi tedy sekretariát. KNV rozhodovali v rámci své územní působnosti o darech pro diecéze a fary, zatímco sekretariát ministerstva kultury měl rozhodovat o darech pro ústřední církví, tedy pro biskupství, arcibiskupství, pro bohoslovecké fakulty a také pro českou katolickou charitu. Rok 85, který by nás tedy měl zajímat zejména, přinesl naopak centralizaci této agendy s tím dovětkem, že v podstatě praxe se již během 70. let vyvinula tak, že žádosti byly adresovány sekretariátu, tedy ministerskému,
s tím, že KNV měl poradní funkci a pouze v případech nějakých větších, hodnotnějších darů mělo být vyžádáno stanovisko vládního sekretariátu pro věci církevní. Nicméně v těch pramenech, které já jsem procházela, de facto to stanovisko vládního sekretariátu bylo vyžadováno prakticky vždy. Nevím, jestli to bylo dáno tím, že tedy ten žádající nebo i třeba ten nižší sekretariát chtěl být vlastně kryt lépe při tom svém rozhodnutí. Výjimky tvořily takové dary, které byly považovány, dejme tomu, za méně hodnotné nebo méně důležité, ale opravdu těch výjimek tam moc nebylo. Poslední ještě k přijímání darů se vázal pokyn pro přijímání publikací. Ten byl vydán zvlášť, protože se zjistilo, že tedy publikace dochází do republiky bez schválení. A bylo to tedy speciálně zvlášť ošetřeno, a to, prosím pěkně, v zájmu racionalizace administrativy byl zaveden tento formulář, který žadatel vyplnil trojmo. Takže racionalizace administrativy. Poměrně byly vyžadovány poměrně jaksi přesné údaje o těch publikacích. Nevím úplně, jak se to potom posuzovalo, protože samozřejmě prostě u té teologické literatury byly tam nějaký asi pár odborníků, kteří byli nějakým způsobem schopni se k tomu vyjádřit, ale do jaké míry byli schopni tu věc skutečně posoudit, jestli je nebo není politicky závadná, těžko říct. Tady je po přehled základních typů darů, které byly tedy děleny na věcné a na finanční. V těch věcných byla motorová vozidla pojímána trošičku zvlášť. Uvidíme potom v těch dalších statistických tabulkách v podstatě proč. Dary finanční přicházely tedy formou valut a byly vypláceny buď to v tuzexových korunách podle nějakého toho kurzu, anebo vlastně podle směnného kurzu v normálních korunách. K těm finančním darům, které byly s jakousi formou sociální výpomoci pro duchovní, lze dodat tolik, že v roce 1984 bylo přijímání této formy výpomoci plošně zakázáno a od roku 1987 se potom k této otázce mělo přistupovat diferencovaně. Já jsem v tom studovaném materiálu takové žádosti o přijetí peněz, které byly opravdu pouze penězi a nebyly určeny na žádnou konkrétní věc, anebo činnost, tou činností je myšleno ve 100% případů, jsou to renovace kostelů. Takový pramen jsem nenašla, který by žádal o přijetí pouze peněz bez nějakého dalšího jejich určení. Tady zase pár takových základních postulátů, které se vztahovaly k té ekonomické stránce přijímání darů a které samozřejmě jaksi naplňují zase to obvyklé kritérium té naprosté absurdity, kdy se po církvi chtělo, aby si vše hradili z vlastních prostředků, kteréžto prostředkům pochopitelně byly odňaty. Co se týče cla, tak k prominutí cla mohl udělit souhlas pouze ten vládní sekretariát pro církevní věci a takové případy byly poměrně časté. Občas se objevují upozornění, že není udělení souhlasu k přijetí daru, není automaticky udělením souhlasu k prominutí cla, ale jednu dobu ta praxe zřejmě i takto vypadala a jinak to clo bylo promíjeno v případech, které byly občas až takové zase jako celku legrační, třeba bylo prominuto pro vrtačku do zdi, která měla sloužit tedy k renovací kulturních památek, čili zase kostelů. Tady je takový přehled těch darů pro uvedené roky. U těchto darů věcných, které mám tady v té tabulce, tak se jedná o výběr těch nejčastěji se objevujících. Pokud jde o ta množství, já jsem se to pokoušela spočítat, on je někdy problém při tom vytváření tohoto typu statistiky v tom, že ty žádosti byly podávány hromadně, podával je vždycky vlastně za diecézi, arcibiskup, biskup, nebo tedy nejčastěji v té realitě druhé poloviny 80. let kapitulní vikář. Někdy to bylo rozepsáno podrobně, že ten a ten kostel dostává tedy fasádní barvy, tento kostel dostává ventilátor k varhanám, někdy to bylo uváděno více sumárně, takže úplně vyextrahovat z toho ty počty, není to úplně prostě 100% důvěryhodné, ale na tu četnost, jak se ty dary věcné objevují, to tak plus minus odpovídá. Pokud jde o dary finanční, tak tady uvádím v té tabulce všechny, které se v tom pramenném materiálu, který jsem prošla, objevily. A jak sami vidíte, tak skutečně prostě
ve většině případů tedy těch financí šlo o finance na pořízení osobního automobilu a v druhém sladu jsou to potom ty renovace kostelů. Mezi největší dárce patřila Mezinárodní charita ve Vídni, případně další jednotlivé vlastně odbočky charitativní. Soukromé osoby se objevují v podstatě téměř výhradně zase v případech, kdy ty peníze byly určeny na pořízení něčeho, nějakého vybavení do kostela, případně tedy na renovací kostelu. Logicky se jednalo tedy o dárce z okruhu, nejčastěji pro kostely v pohraničí, dárce z okruhu vysídlenců. Ty firmy tam figurují takovým zvláštním způsobem, protože ono se většinou uvádělo, pokud se jednalo o věcný dár, nebo zakoupení tedy věcného daru, že ta věc je vyrobena tou a tou firmou. Někdy ta firma tam figuruje jako dárce, ale já osobně si myslím, že se to většinou dělo tak, že vlastně dárcem byla nějaká soukromá osoba, která spíš byla, by mohla být z nějakého důvodu jaksi politicky závadná jakožto dárce, a proto se ten dar vlastně deklaroval jako dar firmy, ale přesto jsem to do té tabulky nějakým způsobem zahrnula. Opět pár takových politických konstatování vážících se k tomu udělování souhlasu. Příklad na závěr, konkrétní příklad velkého zahraničního daru, valutového daru na vydání ekumenického překladu Bible pro římskokatolickou církev. Podotýkám, že se jednalo vlastně o první vydání v České katolické charitě, ale třetí vydání toho ekumenického překladu jako takového. Ta první dvě vydání vydávala Ekumenická rada církví. Dar vyjednal a zprostředkoval kardinál František Tomášek. Tou partnerskou organizací bylo to biblické, vlastně ta Světová katolická organizace pro biblický apoštolát ze Stuttgartu. Důležité je tedy upozornit na cenu, která hrála potom zásadní roli v tom, jakou to celé mělo do hru, přijetí tady tohoto daru. Ta cena byla jak věřícími v republice, tak v zahraničí považována za vysokou. Bylo to zdůvodňováno ze strany úředníku sekretariátu tak, že bylo nutné zabránit k předražování, vlastně skupování té Bible a jejímu dalšímu přeprodávání, což se údajně dělo s takzvanou jugoslavskou obrázkovou Biblí na Slovensku. Takže toto měl být jeden z důvodů. Ty důvody vysvětloval předseda nebo ředitel České katolické charity Jaromír Mára, mimo jiné tedy v Katolických novinách, opakovaně argumentoval, že věřící přece rádi zaplatí tuhle tu cenu, protože čistý zisk, který byl i vzhledem k tomu zahraničnímu dárci relativně velmi přesně vyčíslen, měl plynout na opravu a renovaci kněžského domova v Praze. To je další úskalí přijetí tohoto daru, protože ten Bibelwerk požadoval písemné ujištění, že výtěžek z prodeje Bible bude určen na biblicko-pastorační úkoly, tak, jak to bylo vlastně definováno v cílech této společnosti, v její celé její činnosti. Podotýkám ještě, že ty finance vlastně se sešly z různých dárců v Německu, od různých dárců v Německu, od jednotlivců, od institucí, největším dárcem byla Německá biskupská konference. A tu písemnou garanci měl údajně poskytnout František Tomášek. Ono bylo na něj tlačeno v tomto směru. Mára dokonce v té korespondenci s Bibelwerkem, kterou tedy vedl on, protože byl jeden z mála, který byl i mocen té němčiny na poměrně dobré úrovni, tak tvrdil, že kardinál Tomášek ten souhlas k využití tímto způsobem poskytl. Já jsem takový žádný pramen nenašla a velmi by mě to udivilo. Tady právě tedy ještě jednou ty problémy, které se k tomu vázaly. Bylo tvrzeno, že ten kněžský domov právě bude sloužit k biblickým a pastorálním úkolům v Československu. Ono to bylo spíše opravdu konferenční středisko a sloužilo to víceméně jako ubytovací středisko i třeba pro zahraniční návštěvy. Takže je to opravdu jako velice sporné. Tady je ukázka rozdělovníku na ty Bible zase pro tady vlastně České Budějovice, respektive pro biskupství. Čili ty Bible byly opravdu distribuovány primárně pro duchovní a to na základě takovýchto rozdělovníků. Tady je ukázka toho, že se povinný výtisk dostal i do Brna, do státní vědecké knihovny tehdejší.
Podotýkám, rok vydání je tedy uveden rok 85, ale ve skutečnosti ta Bible fyzicky vyšla polovina toho nákladu na konci roku 87, který byl vyhlášen rokem písma. To byla taky podmínka toho dárce, že musí vlastně ty Bible být na trhu v tom roce 87. Stihlo se pouze ta polovina, 50 tisíc. Dalších bylo potom dodáno na trh až v roce 88. No a poslední taková pikantnost, která se právě k tomuhle tomu daru váže, bylo to, co s ním bylo spojeno na té české straně, a to vydání pamětních medailí, které prosadil biskup, olomoucký biskup Josef Vrana. Všimněte si ceny toho výtvarného návrhu. Cena jedné stříbrné medaile se blížila, tedy pořizovací cena se blížila 2000. A prostě kardinál Tomášek se velmi radikálně postavil proti. Ze strany představitelů České katolické charity bylo argumentováno, že dar nebude, že ty medaile nebudou financovány z toho zahraničního daru. Otázka ovšem je, z čeho financovány byly, že? Byly potom následně tedy udělovány všechny stříbrné a těch 150 číslovaných bronzových bylo udělováno v rámci slavnostního zasedání Ústřední rady České katolické charity, které se konalo v roce v září 1988 za přítomnosti zástupců toho Stuttgartského biblverku. A bylo to prostě opulentní opravdu celá ta akce. Tady ještě teda ukázka, jak byly ty medaile propagovány, protože ty zbylé, které nebyly rozděleny darem, tak byly prodávány prostřednictvím inzerce v katolických novinách. Takhle ta medaile vypadala, 50 kusů bylo rozesláno do sbírek, muzeí a galerií v Československu. Tady je tedy stanovisko kardinála Tomáška velmi ostře vyjádřené, jak k věci vydání těch medailí, tak k tomu slavnostnímu zasedání té ústřední rady. Ono bylo totiž toto zasedání spojeno s jednáním ze zástupci toho Stuttgartského bibloverku o poskytnutí dalšího finančního daru na druhé vydání Bible. Tentokrát česká strana žádala pouze o polovinu, čili 400 tisíc marek. Kardinál Tomášek tu žádost nedoporučil. Jednání té ústřední rady se neúčastnil, v jeho zastoupení se jí zúčastnil pan doktor Antonín Liška, budoucí 11. biskup českobudějovický, který také přijal pro kardinála Tomáška jednu tedy z těch stříbrných medailí. A to, že celá vlastně tady ta, nebojím se říct, přímo i ostuda s využitím, se způsobem využití toho daru a také s tím, že ta česká strana očekávala prakticky automaticky, že dostane další peníze z toho západního Německa, jak si Mára v té korespondenci s kardinálem Tomáškem a s jinými píše, že nepochybuje, že zahraniční partner pochopí a že teda ty peníze dostaneme, tak to, že vlastně ten dar další přislíben nebyl a troufám si opravdu tvrdit, že to byla poměrně velká ostuda. Myslím si, že to vyjádření z německé strany, které opět tady v Márově překladu, ale velice pěkně, jak si dodržuje tu dikci takového toho kulantního sdělení, že prostě katolíše z Bibelwerk není oprávněn řešit tuto záležitost v dalším kroku. Děkuji za pozornost. Děkuji, paní kolegyně, a teď mi dovolte, abych následující příspěvek paní kolegyně Zuzany Šmídové trošičku uvedl, protože vím, že to trošičku nesouvisí s tím daným tématem, ale vždycky, když tvoříme s kolegy z Ústavu pro studium totalitních režimů ten program, tak jsme vždycky před nějakým dilematem, jak co zařadit, aby to sedělo časově obě dvě sekce a tohleto. Takže to se omlouvám, to jde za mnou, protože tohle jsem řešil někdy kolem půlnoci a už jsem z toho byl zoufalej a říkal jsem si, jak bych to tak mohl spojit, a napadlo mě pouze mešní víno. Takže za to se vám, paní kolegyně, omlouvám, ale je to, bohužel to vyšlo takhle, ale já si myslím, že ty vaše příspěvky, které vy tady vlastně kontinuálně již několikátým rokem přednášíte, jsou stejně zajímavé, protože nám odkrývají svět, který by nám byl jinak naprosto cizí, a i když vy třeba o tom vešním víně dneska mluvit nebudete, tak si
Myslím, že to vůbec nevadí a jsem za to rád a poprosil bych vás o slovo s vaším příspěvkem spotřeba nápojů v Československu v 80. letech 20. století. To mě docela zajímalo, že v té době jsem studoval v pedagogickou fakultu v Českých Budějovicích a v hospodě jsme byli každý den. Ale, takže nezlobte se, děkuji vám za to, omlouvám se. Dobrý den, děkuji vám za krásné uvedení. Já jsem se právě chtěla na počátku omluvit, že můj příspěvek tak úplně nesouvisí, ale z technických důvodů musely být některé příspěvky přesunuty. Ale na druhé straně jsem si říkala, že to možná pro vás bude zajímavé, jednak budu tedy navazovat na moje příspěvky z minulých let a jednak to možná ve vás probudí nějaké vzpomínky na to, jak jste to kdysi zažívali a možná to bude pro vás takhle příjemné. Tak začala bych obecně výživovými doporučeními. Víte, že dneska se s tím hodně setkáváme. Říká se, že jsou už zastaralé nebo prostě různě. Ale já jsem si právě vypsala z odborného časopisu, který v tom období vycházel, Vyživa lidu. Dnes je to Vyživa potraviny, do kterého tedy i sama přispívám nějakými příspěvky odbornými. Jsem si vypsala, jaké doporučení tedy dávali odborníci na výživu. A když si je přečtěte, tak zjistíte, že jsme vlastně nelíší od těch dnešních. Takže dneska objevujeme, jako Amerika, bych to řekla tak trošku pejorativně, ale vlastně tyhle ty věci tady už byly dávno předtím. Takže zase snížit příjem energie, živočišných tuků, jednoduchých cukrů a tak dále, to si můžete přečíst, dokonce i o vláknině se tady píše, že by se mělo spotřebovat tak kolem 25 až 30 gramů, to vlastně je psali už takhle v těch 80. letech. Dalším požadavkem byla zdravotní nezávadnost potravin, taky při teplném zpracování. Zase dneska se řeší, že akorát neznali jsme akrylamid, neviděli jsme, že při opekání, tedy například kůrky nebo bramburku, ten akrylamid vzniká, ale vědělo se o jiných škodlivých látkách, které při teplném zpracování vznikají, takže zase se řešil tenhle problém. A taky bylo cílem snížit výskyt neinfekčních nemocí, masového výskytu, diabetu, kardiovaskulárních, ateroskleróza, takže zase jako dnes. Co ovlivňovalo spotřebu tedy potravy? Odborníci tedy takhle hezky psali v těch odborných časopisech, ale realita byla trošku jiná, protože vlastně ty odborné časopisy většinou četla odborná veřejnost, i když byly distribuovány v PNS nebo doručovatelé distribuovali, ale vlastně to četli jenom lidi, kteří s výživou nějakým způsobem pracovali. Takže jaká byla teda skutečná spotřeba? Spotřebu ovlivňovala výroba nějaké dané komodity. Často se vyskytovaly prázdné pulty, chybějící zboží na pultech. Mohlo to být důsledkem nějakých chybných odběratelsko-dodavatelských vztahů, nebo jsem se dočetla vysloveně citace nesprávný odhad poptávky, anebo taky byly omezené výrobní možnosti. Dalším bodem bylo nepravidelné zásobování, sortiment, jak víte, byl úzký. Některé výrobky, které se nevyskytovaly vůbec, teď mluvím obecně o potravinách, i když můj příspěvek se týká hlavně tedy nápojů, ale tedy obecně. Nekoupili jste některé druhy zeleniny, že těch mléčných výrobků, o kterých budu dále mluvit, taky nebyla taková široká škála, jak je dnes. Ale jakoby ty základní potraviny, z těch základních potravin vždy byl na výběr tak jeden nebo dva typy. Potraviny měly kratší trvalivost, to se právě řešilo v 80. letech hodné balení. Jak vám budu ukazovat dále, ty tetrapaky se ještě nepoužívaly, nebo většinou se používalo balení ve skle těch nápojů, o kterých budu mluvit. Takže vlastně řešili, jak to udělat, aby to vydrželo déle, aby se začali používat nějaké modernější obalové hmoty.
aby se zamezilo ztrátám při zpracování a skladování. Dále se odborníci stěžovali, že je málo inovací a modernizací. A právě se snažili o tu modernizaci obalové techniky, například u mléka. Je pravda, že na jednotlivé potraviny byly jednotné československé normy, které tedy vlastně po tom roce 89 postupně vlastně přestali platit a vlastně postupe do EU platí pro nás. Vlastně ty normy, respektive nařízení EU, jsou pro náš systém nadřazený. Takže vždy už se musí respektovat ty nařízení z EU. Teď už přejdu ke konkrétním komoditám. Jako první jsem si vybrala spotřebu čaje a zrnkové kávy. Většinou tyhle ty komodity byly dováženy, že protože kávu zatím nepěstujeme a čaj, myslí se černý čaj, ne bylinkové nebo ovocné, tak ten taky ne. Takže sortiment byl užší, zrnková káva byla z importu, jmenovala se standard, byla zrnková nebo mletá, většinou se mlela po koupi, těsně byly u pokladen, byly kávomlínky a tam jste si mohli na čerstvo omlít kávu. Káva byla zalévána, takzvaný turek, takže v restauraci jste si cappuccino nebo latte macchiato nedali, ale mohli jste si například dát kávu s alžírskou kávu s šlehačkou. Čaj byl černý, ruský, jsem už říkala, když jsem byla v Rusku, tak jsme před asi 10 lety, tak jsme strašně chtěli koupit ruský čaj a my jsme bydleli u jedné paní, tedy v soukromí, a ta paní se nám říká, a ruský čaj my nemáme, my neprodáváme tady ruský čaj. Takže ruský čaj jsme v Rusku tedy nemohli sehnat. Byli jsme tedy v Moskvě a v Petrohradě. Pak byly tedy bylinkové čaje, ale byly hlavně sypané čaje. Takže byl ruský, byl indický, případně cejlonský, ale dnes máte vlastně různé typy zelených čajů, ten oolong, to je ten polofermentovaný, nebo rooibos, máte speciální čaj na hubnutí a spalování tuku. Ale řekla bych, že jakoby ta základní nabídka tam byla, že kdo chcel si vlastně vybrat mohl. Spotřeba další alkoholických nápojů. Já jsem právě vyznačila sledované období tou tabulkou červenou, ale vlastně tyhle ty údaje mám získané z Českého statistického úřadu. A vidíte tam vlastně i tendenci, jak to postupovalo dále do roku 2010, co je taky zajímavé sledovat, jak se to dále měnilo. Takže spotřeba alkoholických nápojů byla tak nějak stabilní, ale zajímavý je hlavně pak ten nárůst po roce 90, hlavně tedy těch limonád, které jsou fialovou barvou, a dalších nápojů, těch kolových nápojů a dalších. Spotřeba, pila se tedy hlavně pitná voda, využívaly se ovocné sirupy. Spotřeba nealko byla v České republice tedy vyšší než na Slovensku. Minerální vody se spotřebovaly více na Slovensku. Tam jsou tedy hodně pramenů, že hodně jsou tam bohaté zdroje minerálek. A limonády a sojové vody hlavně v České republice. Soda se ale většinou takhle nekupovala, ale dělala se doma. Byly takové ty lahvičky s bombičkama, bomby se do toho kupovaly a tak jsme si doma vyráběli sodovou vodu. Odborníci počítali se zvýšením konzumace nealkoholických nápojů a měli to právě i v takovém jako jakým mety do dalších let z důvodu zabezpečení tedy pitného režimu, rozšiřování motorismu a též snahy omezit konzumaci alkoholických nápojů, protialkoholická koncepce. Až vlastně ke konci 80. let došlo k rozšíření nápojů v nevratných obalech, hliníkové folie, to byly takové ty juicy, kapry například, nebo plasty a rozšíření nápojů v prášku. Spotřeba mléka dlouhodobě právě jako klesá. Odborníci i vlastně v dnešní době se snaží to mléko navýšit, ale už to pravděpodobně se nikdy nenavýší. Co je ale velmi dobré je, že mléko je právě žlutou barvou a obecně všechny mléko plus mléčné výrobky jsou tou zeleno-šedivou barvou. Ono, když se na to koukneme z nutričního hlediska,
tak ty mléčné výrobky můžeme považovat za ještě jako nutričně bohatší, protože je tam vlastně vzniknou jakoby zakoncentrováním mléka a kvašením nebo kysáním nebo srážením a tak dále, různými procesy a ten obsah vápníka nebo bílkovin je tam vyšší. Takže z toho nutričního hlediska vůbec dá se říct nevadí, když někdo to mléko nepije, ale konzumuje zakysané výrobky, konzumuje sýry, tvarohy, ne tamené sýry, pozor, normálně tvrdé sýry, takže vlastně o nic nepřichází, jo. Je to ještě v koncentrovanější formě. Mléko tedy v těch 80. letech byly dva typy, polotučné, polotučné. Byla zase jedna československá norma, i když výrobních podniků bylo hodně po republice, ale vždy jste prostě koupili jedno mléko stejného složení, jestli nevím, v Aši nebo v Bratislavě. Bylo bez ochucení v polyetylenových sáčcích s potiskem, polotučné bylo modré, polotučné bylo takové do fialové. Od roku 1988 začalo se vyrábět, se používat vlastně ty tetrapakové krabicové obaly na mléko. Jogurty vlastně úplně nejsou v tom těch nápojích, a víme, že byly bílé, nahoře byla marmeláda, byly taky smetanové. Jak jsem říkala, nebyl tak široký sortiment zakysaných mléčných výrobků, jo, že dneska máme nějaký zákys, jinak máme ty zahraniční skyry, ajrany a tak dále, ale právě nebylo vyslovně acidofilní mléko a kefirové mléko. Prostě bylo zakysané mléko a nebyly ještě ochucené výrobky. Ty začaly až pak ke konci vlastně těch 80. let. Že dneska koupíte vlastně kefirové mléko z přichutí cereálí nebo z obsahem cereálí, z přichutí merunkou a tak dále. To v tom období nebylo. Na Slovensku byla vyšší spotřeba mléka než v Čechách a i polotučné. Polotučné mléko mělo 2% tuku, dneska má 1,5% a polotučné 3,6% tuku. Tady vidíte, jak to mléko vypadalo. Ono to mléko se, že ty obaly na mléko měly určitou tendenci, byly taky vlastně sklené lahve s těmi aluminiovými vrchnáky a vlastně pak byly tyhle ty sáčkové mléka. Takže spotřeba mléka, jak jsem vám vyznačila, prostě klesá a očividně ta tendence už se nikdy nevrátí na to původně z těch 50. let. A maximum právě spotřeby těch mléčných výrobků obecně všech bylo v roce 89, 252 litrů. Mnohé vlastně výrobky po roce 89, pak v těch grafech vidíte, že ta spotřeba u mnohých komodit klesá. Ono vlastně mnoho podniků se pak vlastně při nástupu nového politického systému nedokázalo teda vzdorovat tomu, no, tím novým požadavkám na kvalitu a bylo potřeba propouštět a tak dále, takže mnohé podniky skončily, proto jsou tam ty velké propady, ale pak zase ty stávající podniky začaly vyrábět, vlastně znovu navýšili výrobu, odpovídali na poptávku, takže pak znova ten propad zase končí a zase nastupuje nárůst spotřeby. Spotřeba alkoholických nápojů, prostě. Ta křivka, komplet, celkově alkoholických nápojů je taková ta hnědozelená. A všimněte si, že pivo jí, že vlastně ten celkový alkoholický nápoj kopírují tu spotřebu piva. Takže je jasné, že majoritním nápojem v Československu bylo a je pivo, je zajímavá v roce 2010 už ta klesající tendence. On to může být i tím, že vlastně mladí lidé už takový ty lépe situování už se snaží jako podle západního vzoru už nejenom do piva, ale už jdou prostě na víno. Jsou různé typy vína, jsou různé typy ani likéru, točího alkoholu. Takže možná je to i tím, že se snaží prostě více zkoušet už ty věci, které kar víno většinou, jak bych to řekla, víno spíš se váže k takovým nějaké italské kuchyni, takovým jako lehčím jídlům, ke kterým vlastně mají tendence dnešní mladí lidé, když to pivo bylo spíš takovým těm masnějším jídlům, těm špekáčkům a knedlové přezel a tak dále, o kterých ty dnešní mladí lidé už trošku jako vlastně je omezují.
Největší spotřeba piva byla v České republice, samozřejmě větší než na Slovensku. Co je zajímavé, že v České republice bylo teda nejvyšší spotřeba 10% piva a až za ním bylo 12% a na Slovensku to bylo právě naopak. Bylo pivo různých stupňů, byly zelené, hnědé, lahve a bylo teda více značek, i když neměli ty výrobci, mnohí vlastně z toho období vyrábí pivo i dodnes, ale ty názvy ještě nebyly takové. Ještě se nemenovali ty piva tak, jak dnes. Nechci ty značky konkrétně tedy moc spomínat. Spotřeba alkoholických nápojů dále. Všimněte si, jaké jsou hodnoty u piva. Tady máme kolem 150 litrů na osobu za rok. U vína a alkoholických nápojů jsme kolem 8, 12, 16 litrů. Takže to pivo je skutečně jako majoritní alkoholický nápoj. Víno bylo taky více značek, nebylo samozřejmě tolik zahraničního dovozu, byli jsme soběstační, jo, abych ještě teda jsem zapomněla říct, že ve mléčných výrobcích i v hlavně alkoholických nápojech, pive, vínách jsme byli soběstační. Takže potřebovali jsme to dovážet. Zase je pravda, že tím dovozem se rozšiřuje nabídka, člověk může ochutnat něco nového, má větší výběr, větší slobodu výběru. Lihoviny se více a víno více spotřebovávají na Slovensku než v České republice. V Čechách samozřejmě to pivo. Tak, možná by vás tyhle ty souvislosti obecně potravy napadlo, že i v rámci těch retroakcí v různých obchodech, že jestli ty potraviny za socialismu byly kvalitnější, než je máme dnes, nebo ne. Je pravda, že nemůžu vám na to dát jednoznačnou odpověď. Je pravda, že existovaly normy, československé státní normy, že určitý výrobek musel obsahovat určité procento dané látky. Dnes, co známe, že špekáčky nebo párky, dnes si koupíte spišské párky a v jednom obchodě můžou mít 10% masa, v druhém můžou mít 5%, v dalším 25% masa. Předtím jste věděli, že tenhle ten výrobek koupíte po celé republice úplně stejný. Dnes s novými technologiemi, už to nevíte, je pravda, že trh reaguje na poptávku, lidi chtějí lacné, levné potraviny, chtějí, aby dlouho vydrželi, tak vlastně tomu pak odpovídá i tedy ta kvalita ty nabídky. Ještě bych řekla takovou zajímavost, že separát, jak dneska se hrozně řeší separované maso, se vyskytoval už na socialismu. Jako není to nic nového, že by to bylo dneska, jenom dneska to v současné době bylo odhaleno, že o co vlastně jde. Ale už se to užívalo i v 80. letech. Do uzenin se dosytany přidávaly už za socialismu. No. Ta dosytanová stolicí směs, která vlastně dá se říct trošku jako karcinogenní, protože ve střevech se dosytany proměňují na nitrozaminy, které jsou karcinogenní, tak to se využívalo už i za socialismu. Hnojilo se, že? Dá se říct, že nemůžeme úplně zjistit, že kolik toho hnojiva, těch chemických látek na tom poli skončilo. Že dneska se hodně řeší glyfosát, ten obsažený v Roundupu a tak dále, ale vlastně za socialismu se hnojilo také. Chemické látky se používaly taky na zlepšení udržnosti, barvili, víme, že byly limonády, si pamatujete, byly hezky barvené, jako červené, žluté, oranžové. Nemyslete si, že obsahovali paprikové extrakty, nebo nějaké antokiány, nebo já nevím, beta-karotény. Prostě obsahovali nějaké barviva chemické, já nevím, tartrazín, nebo alur, red, nebo prostě chemické látky. To se v tom čase neřešilo. Dneska i díky Evropské unii jsou ty normy, na které se nesmí překročit. Když si se mnohé věci, jako by i byly normy, ale nebylo úplně jisté, že se to úplně všechno dodržovalo. Tak právě bych tím chtěla uvést na to správnou míru ten vzpomínkový optimismus, když se objeví retro výrobky, lidi na to nastoupí, hrozně se těší. Osobně si nemyslím, že je to tedy ta původní receptura. A říkám, o mnohých věcech jsme vlastně úplně nevěděli složení. Jste většinou například na pultových výrobcích, který bylo hrozně moc, že dneska například uzenáče, uzené makrely koupíte balené, když si většinou byli jenom na pultech. Vlaské saláty, asi by vám na pultu složení před
vlastně v tomhletom období nedali. Že? Takže výživové údaje se taky vlastně vůbec neuváděly. Takže můžeme říct, že některé věci byly lepší v tom období, některé věci jsou lepší dnes. Nemůžeme všechno házet do jednoho kutu. Děkuji vám za pozornost. Děkuji, paní kolegyně, a zase se neopustím pár slov a tímto zahajuji diskuzi, protože vy jste mě přenesla právě do toho období, kdy jsem byl mladší a kdy vlastně člověk vidí s odstupem tu dobu, kdy vlastně ty špatné vzpomínky, jako ta selektivní paměť vymaže a jako cítil jsem dobře na tohle. Takže si vzpomínám taky samozřejmě na ty krásně barevné, červené, žluté limonády, které jsme srkali brčkem, nebo si vzpomínám na ty na ta mlíka v těch igelitových sáčcích, kdy jsme proto šli, koukali jsme, kudy to teče, ono to neteklo, pak jsme s tím přišli dolů a stejně to vyteklo mezi tím, takže to bylo tak. A pak se zase vzpomínám na dobu, kdy jsme třeba v 90. letech s dětmi, když ještě byli malí, si na ohni opékali špekáčky a oni se začali chovat jako plastové lahve, tak to taky pro mě bylo docela děsivý, ale nicméně, no já myslím, že nejsem jediný, který si na to vzpomíná. A opravdu ono se to začalo tak jak jako štířit, začalo se to škvařit, začalo se to zmenšovat. Se říkal, sakra, tak takhle je to, kdyby tam hodil jako petku do toho. No, takže to jsme pak přestali praktikovat, ale děkuju vám za ten příspěvek. Všichni si pamatujeme určitě fronty v zeleninách, kdy vlastně o Vánocích a o Velikonocích byly banány, mandelinky, pomeranče a kdy jsme vlastně, kdy na každýho si vzpomínám, byla jenom nějaký třeba jedno kilo nebo tohle sto a teď ty více členy rodiny měli výhodu, že jo, protože stáli za sebou a dělali, že se neznají, takže více členy rodiny měli doma víc kilo exotického ovoce než ty méně členy rodiny a my jsme jim to záviděli, takže děkuji a tím pádem otvírám diskuzi, prosím vás, a děkuji vám všem třem za krásné příspěvky, za krásné zahájení dnešní konference. Tak prosím. Já bych ještě řekla jednu větu, že potraviny se nekupovaly, ale spíš sháněly. No. Tak prosím, pane Reitinger. Lehká otázka na pana doktora, na pana profesora Weisse. On tady předvedl krásnou statistiku návštěvnosti poutních míst a mě by zajímalo, jestli lze zpětně vyhledat, kolik příslušníků STB a kolik jejich pomocníků tam sčítalo lidi, že tak krásná statistika vznikla. A jestli byli zahrnuti taky do té statistiky? Sami sebe nezahrnovali. Většinou jsou, ale to je z doby zdálenější od tohoto data, ale existují krásné komentáře. Tyhle ty sledované místa většinou sledoval příslušný okresní církevní tajemník za pomoci nějakého, ona sice síť důvěrníků v každé farnosti zanikla, ale pak získal v době normalizace další spolupracovníky a buď to bylo z řad místního učitelstva nebo různě, kteří se tvářili kolikrát jako aktivní katolíci a dodávali potřebné informace. Ale velice hezké jsou zprávy, když církevní tajemník popisuje boží tělo, jak pan farář chodil a tam píše, mával tou směceninou, nikdo tomu nerozuměl, čuměli jsme jako na to jako telata, jak na nový vrata. Přiznávám se, jedním syn z nich byl i já. Jo, takže, ale to jako je opravdu barvitý komentář. Počet lidí na sledování se těžko odhadne, ale máte u exponovaných míst i z této doby, jsou třeba v hlášeních detailních, jsou třeba i poznávací značky autobusů, které tam přijeli a aut. Jo, konkrétně na Klokotek třeba, jo, protože tam to parkovalo okolo toho zbytova, takže odtud jako... Se obešlo a napsali jako čísla aut a tak dále. Jo, sledovali se, samozřejmě to známe i ze Svaté hory, takže samozřejmě, kdo chtěl jet v té době na Svatou horu, tak jako hlavním cílem bylo Hornické muzeum Příbrami, že ano, popřípadně Milín, že jo, a takové věci spojené s druhou světovou válkou a tak, jako, no. Já si, jestli vás můžu doplnit, pane profesore, já si vzpomínám, když jsem ještě před pár lety studoval materiály z krajského výboru KSČ, které jsou uložené v oblastním archivu v Třeboni,
tam samozřejmě oni měli takzvaný svodky, že jo, oni tam prostě hlásili z okresu prostě jednotlivých do Českého kraje a jinde tomu bylo stejně, co se děje a jak se to děje a proč se to děje a kdo tam co říkal a tohle. Ty jižní Čechy by byly poměrně, alespoň když se to srovnává třeba s materiály z archivu bezpečnostních složek se svodkama, které šly na vnitro, na ministerstvo vnitra České republiky, tak byly považovány za takový méně problémový kraj. Jo. Nejvíc problémový kraj to byly, to byla samozřejmě Praha, střední Čechy, a potom tak měl taky místama zvláštní pozici, tam měl východočeský kraj díky Hrádečku a díky blízkosti hranicema s Polskem. Ale jinak vlastně si soudruzi nebo ty krajské elity si libovali, že mají i docela jako přesné informace z té organizace Pacem in Terris a že vlastně se s nima dobře spolupracuje a že je to prostě fajn, že ví o všem dopředu a že je to dobrý a jako, že to je, takže to je tady taky třeba takové a vlastně ta organizace byla asi jako taky docela spolupracující, když to řeknu takhle. Tady je třeba zajímavé sledovat i porovnat statistiky, protože už i tehdy se odevzdávaly statistiky pro potřeby biskupství. Ano. A ty samozřejmě měl církevní tajemník také k dispozici. Teď byl ale problém toho duchovního, jak aby nevypadal na biskupství moc špatně a zase aby nevypadal moc aktivně, jaké číslo tam má skutečně napsat a pak si zjistíte to číslo, které nějaký důvěrník nebo někdo pak skutečně udával. Tam jsou dobré zprávy, ještě bych doplnil k tomu zprávy ideologických komisí, ideologický tajemník to pak hodnotí, jak který okres nebo které místo je zpátečnické a tak. Mohla bych tomu s dovolením si taky přihrát polívčičku úplně konkrétní příklad, můj oblíbenec Adolf Unger, bývalý rajhradský řeholník, který působil v Jaroměřicích u Jevíčka od konce 60. let až do roku 85, kdy teda dostal mrtvici zaslouženě. Ale on vlastně tam přišel, nebo byl tam přímo řeknu nasazen, protože tam bylo poutní místo Kalvárie vlastně a bylo opravdu velice hodně navštěvovaný, to je ta oblast Malé Hané, Moravsko-Třebovsko, jezdili tam prostě odsunutí Němci, protože to je ten německý ostrůvek vlastně tam taky bývalej a to, ty poutě byly opravdu hodně navštěvovaný a ten Unger opravdu, který byl velmi aktivním členem do roku 79, tuším Pacem in Terris a vůbec vlastně on už od 50. let byl v katolický akci, jo, prostě opravdu aktivně spolupracující s režimem. A navíc to byl osobně velice nepříjemný člověk, jako na tom se shodují všechny ty prameny v průběhu od těch 50. do těch půlky 80. let, že de facto, kdo s ním přišel do kontaktu, tak byl jako otřesen způsobem jeho chování k lidem, k věřícím, k farníkům. A on opravdu tam byl nasazen na tohleto poutní místo s velikým úspěchem a jemu se v průběhu toho působení tam podařilo to poutní místo úplně umrtvit vlastně. A zároveň ale je docela jako zase takový jako zajímavý to, že on měl jedinou zálibu totiž a to byl automobilismus. On měl nějaký prostě docela drahý auta, který si fakt jako oprašoval. Vlastně, typu? To nevím přesně, ale objevuje se to v těch zprávách, jako v hlavě to typu nemám, ale opravdu jako velice mu na těch autech záleželo. A on dokázal si vymoct, že, protože skutečně jako ta fara je na ty kalvárii, jakoby na kopci nahoře, kde on fakt jako bydlel, odříznutý od těch lidí, s nikým moc jako nechtěl přicházet do kontaktu, ale on si normálně vymohl, že mu tam udělali asfaltovou silnici nahoru. Jo. Takže vlastně je to takový jakoby paradox, protože de facto by měli spíše těm lidem znesnadňovat, že jo, tu cestu k té kalvárii na to poutní místo, jo. Ale tím, že takhle jako teda pan farář tam bydlel a měl to takhle jako dobrý na tom kraji a tak, tak vlastně tam si tam jezdil prostě po asfaltové silnici tím svým Moskvičem nějakým, ale ti farníci a ti poutníci tam teda přestávali chodit kvůli němu. To zasloužil si to. No, jo. Tak. Já bych jenom, jestli můžu, dodal k tomu, co tady říkala kolegyně, k té literatuře. Mám přehled přibližně z té doby, protože oni jsou zase mladší, když jsem byl v Litoměřicích na tehdejší cenometodické bohoslovecké fakultě, co se týče složený knihovny. Bez problémů tam byla knihovna, prostě knihy ze zahraničí cizojazyčné. Francouzsky psané knihy, tam byly opravdu perfektní teologický spisy a ono se předpokládalo, že francouzský skoro nikdo neumí.
Pak, co se týče opravdu odborná literatura, hebrejský Bible ze Stuttgartu. Ty byly strašně drahý, jo, a těch tam bylo opravdu velké množství. Kdo by si chtěl studovat v originál v hebrejštině, tak bylo k dispozici. Co tam nebylo, nebo co bylo ve velice minimální míře, je česká literatura, kterou vydával třeba Velehrad v Římě, nebo tohle, jo, takže třeba Křesťanská akademie, tak na to byly opatrný, to občas nějaký ten životopis svatých a těch to končilo. Jo. Ale zahraniční literatura, německá už míní, protože se německý zuměl, ale francouzská literatura, anebo latinský dokumenty, jako jo, církevní, i druhého vatikánského koncilu, jako byly běžně k zastoupení. A je zajímavé, chodili tam, a to jsem jako zjistil, protože profesoři to asi tehdy nečetli, studenti taky ne, že byli i nerozbalený po dlouhých letech prostě třeba opravdu perfektní francouzský teologický časopisy, tak jak přišli, no ne, viděli tu, tak bylo ještě v papíru, tak to tam zůstalo, se to tam někam dalo a pak to časem přesunuli někam jinam z té běžné knihovny na půdu. Takže to opravdu nikdo neposuzoval, ten obsah nebyl. Ne. Prostě, ale jo, oni věděli, že takzvaně zneužitelný z jejich pohledu cizojazyčná čistě teologická literatura, jako to není problém, jo, tak a jsme hodný, takže bohoslovecká fakulta potřebuje knihy, že jo, super. No. Problém byl, ale třeba když už se objevilo milenium po křesťanštění Rusy, tak problém byl, že se žádalo i o ruskou literaturu. A to byl problém, protože Rusové tehdy v rámci pravoslavné církve měli překlady anglických a jiných autorů, jako, a to byl problém, ale jako i v současnosti jako se odtud jako dá dovést od moskevského patriarchátu kvalitní teologická literatura za zlomek ceny, co by stála ta originální. No vůbec v té době vlastně si vzpomínám, že vlastně, když to zase převedu do toho jiného prostoru, tak vlastně v té době bylo nedostatkovým zbožím vlastně sovětské časopisy. Jo, kdy vlastně se tam začalo psát o historii vlastně tady nejnovější, tady toho posledního století trošičku jinak. A že jo, Sputnik byl, myslím, v NDR dokonce zakázaný, tady se to nesehnalo, týdeník Aktualit, já si pamatuju, že jsem si vystřihoval ty články, které mám do dneška schovaný. A to bylo taky vlastně ta druhá strana té mince, že jo, tehdejší době, který jste říkal. No, tak, my jsme se ještě bych zakecali, jo. Ale ještě bych mohl k té literatuře, zase to je velice hezké, zase tom krajským archivu KSČ, tedy jsou krajské konference a tam náčelník hovoří o tom, o pohraniční službě, kolik zadrželi které literatury. A myslím, že už jsem to tady jednou říkal, náboženská literatura se u nich nestrácela. Ale u nich se strašně ztrácela pornografická literatura. Ale byl tam přidaný k tomu komentář, ale víte, hoši jsou dlouho mimo domov, mají své potřeby. Se to pochopil, tak, jo, jo, tak se to tolerovalo. A hebrejskou Biblii ne, to nepotřebovali, ale ta se ani nemusela pašovat. Jako, tak to bylo na naše malý intermezzo. Tady prosím další otázky nebo připomínky nebo vzpomínky na tuhle dobu, kterou si pamatujeme. Mě dokonce napadlo, že jestli na to nezapomenu teda během dnešního maratonu a jestli si na to ráno vzpomenu, na to mít čas, tak když jste mě inspirovala, paní kolegyně, k tomu, že bych se zítra přines nějaké dobové obaly výrobků, protože my jsme zrovna nedávno udělali takovou skvělou akvizici v muzeu, to byla jedna paní tady kousek jako vlastně na jihu Budějovic z Rožnova, která vlastně jako zdědila domek po rodičích a oni ty rodiče byli asi zřejmě velice schánčliví a teď tam na nás navalila několik krabic od banánů, vyloženě dobových výrobků. Takže tam byl třeba, jestli si starší pamatujete, takový ten jar v tom plastu, ještě s obsahem, jo, různá mídla. A já nevím, myslím i obaly výrobků, sirky, nepoužitý toaletní papír, jo, prostě řadu dalších věcí, takže jsou tam i nějaký ty obaly, jak jste říkal, asi pamatuju na Biokis, že jo, to byl výkřik moderní doby svého času a takový ty pomazánkový másla v těch plastových, hnusných, bílejch kelímkách, jako, takže já bych to sem zítra si dovolil vzít, ale... To má není ten obsah. Ne. Myslím, že ne teda, ne, teď si nejsem jistý. Se to nebude otvírat. No, ale aspoň kdyby tam byl, tak budu si jistý, že to nikdo nevezme.
takže mi to jsem zítra vzal a děkuju za to taky. Tak prosím, ještě máme poslední možná minutku, dvě minutky na dotazy. Když ne, tak vás rozpustím. Já mám takovou malinkovenou připomínku. Ano. Zdravím. Vzpomínám si za socialismu. Nebyla jsem teda nikdy přítomná, ale tady se běžně říkalo v Budějovicích, že vedoucí tajemníci tady z KVKSČ vozí svoje maminky na mše do zastrčeného kostelíčka na Lomec. Jo, to nevím, jestli, ale běžně se to tady v Budějovicích říkalo. A mě bylo vždycky záhadou, jak ty sestřičky z toho Lomce, že měly zářivě zelený dva Renault. To si pamatuju, že s tím tady to fakt jezdili po městě. Ještě jenom byl Pavlečko, tak to vždycky získával pro ně dárem. No, to je možný, že to bylo takový bylo, takže sestřičky dostávaly dárem. No. A protože ono to byla ale vlastně de facto domov důchodců charity, tak to bylo vlastně pro domov důchodců charity. Jako jo, protože on už to formálně oficiálně nebyl jako noviciát nebo oficiálně řeholník, ale byl to domov důchodců pro řeholnice. Jo, čili a byli na opuštěném místě. Ale musím k tomu dodat. Sestřičky v té době mě vezly, jezdili jak ďábel. V jedné ruce růženec, za pět nebo za sedm minut jsme dojeli do Vodňan. To bylo šílený, jako, chytli jsme vlak, jo? Který jsem potřeboval chytit, jako, a ještě jedný, jako jezdili jak ďábel. To je fakt. Vlastně to bych ještě doplnila, já jsem to tam nezmínila, že ty zahraniční dary i třeba právě pro ty charitní domovy nebo pro ty jednotlivé kongregace řeholní a řády, které tam žili, tak taky plynuli z těch centrál zahraničních právě těch řádů a kongregací. Jo. Takhle to byl druhý příklad, který jsem nakonec vypustila z toho příspěvku, dám ho když tak pak do té písemné verze, že sestřičky v Bílé vodě u Javorníka, který tam od 85. roku byla tam vlastně přenesena z Broumova výrobna Hostý, která fungovala pro celý vlastně Československo, tak oni dostali, právě to byl druhý taky velký zahraniční dar a ten financovala právě jedna z těch kongregací s centrálou v Římě. S tím, že ale zase to bylo deklarované, že to přišlo přes tu mezinárodní charitu Vídeň, protože to bylo zřejmě nějakým způsobem jakoby politicky únosnější, než to, že vlastně ta kongregace, která tady žije, je v uvozovkách ekonomicky závislá na ty svoji vlastně zahraniční centrále. Jo. Ale zase to bylo potom krásně propagandisticky teda využitý tím, že se tam zase Josef Vrana jel vyfotit, jak to světí ten stroj na ty hostie, takže on byl takový opravdu v tomhle tom, jako bych řekla asi mistr, jak to vlastně všechno prezentovat navenek. A poslední. A ředitel charity Mára taky. Mára taky, ale tam, no, ta Márova korespondence, to je kapitola sama pro sebe, ale k tomu Vranovi poslední věc, kterou jsem teda zapomněla říct při té prezentaci, že on jak vlastně inicioval to vydání těch medailí pamětních, tak on se toho jejího udělení už nedožil, on vlastně mezi tím zemřel, no, než to proběhlo to slavnostní zasedání. A Karel Jonáš, který ho tam nahradil, tak to byl druhý takový, který byl opravdu mistr v získávání těch zahraničních darů i sám pro sebe, musím teda říct, jako na rovinu, jo, to tam jako některé ty jeho žádosti, které jsou deklarované, jak jsou teda pro diecézi, tak jsou tam třeba rolety do Renaulta, jako jo, a tak, takovýhle prostě věci, které on si opravdu dokázal evidentně jako domluvit v tom zahraničí a dovízt sem. A v jeho případě teda ještě poslední poznámka, docházelo jaksi k vědomému porušování těch směrnic, kdy on ty věci sem vozil, aniž by předem žádal o to svolení. A to svolení mu bylo z těch materiálů, který jsem našla já, vždycky dodatečně uděleno, včetně tedy zproštění cla i u těch roletek do toho Renaulta, jo. Takže tam jako opravdu bylo vidět, kdo ty dobrý vztahy měl s tou státní mocí, no kdo ne. No, děkuji a jsem nucen ukončit diskusi. Ale nevadí, teď dáme kávu a tam můžeme pokračovat. A hodinky, které mi půjčil František Oděšovec, kterému tímto děkuji, ukazují za 2:30 na 12. A já bych si vás dovolil podle těchto hodinek svolat zhruba za těch 12 minut, za 5 minut 3/4. Přeložte si to s těmi hodinami, co jsou tam, na které já nevidím, ale tak zhruba za těch 12 minut se tady setkáme a já děkuji všem třem kolegům, kolegyním za jejich krásné příspěvky. Děkuji. Přinesl to dětství.